Ahoj, já vás zdravím a vítám vás u třetí části naší série V lovu v Africe ze série, nebo z minisérie s Mlokem kolem světa. Já tě tady zdravím, Mloku. No a my v dnešní třetí části V lovu v Africe na savaně budeme zase opět číhat na nějaký zajímavý kousky. Uviděli jste určitě v minulým díle, že ten minulý díl byl docela zajímavý. No a dnešní díl si myslím taky bude docela zajímavý. No nechte se určitě překvapit, jdeme na lov. Jsi připravený na výpravu? Já jo, akorát nevím, jestli jsem se stihl si dojít na záchod. To ale dobrý, svačenou mám. Akorát jdu dneska bez psa, jo, tak dneska výjimečně jdu bez, tak uvidíme. Ale co to tady, ale vábení buvul. A to ne až 700 metrů ještě. Jo, já vlastně nemám ten nácestňák zase o tohle. Motrix, zobrazit orientační bod, já jsem to zase neměl. Běžet nebudem, protože to bychom si zase vyděsili zvířata zbytečně. Nebo chtě... A ještě tu máme štěstkovýho kudu. Jo. Který má nějakých 120 až 158 a diamanty 151. No, tak si ho když tak střelím. Ty jsi střel buvula. Jo, yeah, on je tady kousek. Hele, vábení kudu. Moment. Počkej, tamhle je kudu. Počkej. To není on, to je trojka. Aha. Ten se nic drhá. Trojka. Takže říkáš čtyřka kudu, jo? Já jsem dneska taky blbě trefil čtyřku na svojí mapě, ale naštěstí jsem si ji nepotvrdil. Tak tohle, tak se mi respawne a doufám, že ji tam na mapě někde budu. Jo, ty kráso. Trojka. Já jsem sedmičku. Kde chceš? Počkej, mě se teďka. Jo, ona, a tamhle další kuďášek. Bez střelu. Jo, tady je sedmička. Ona je schovaná, tak já si ho střelím, toho sedmičkovýho. Halo. Tak počkej, jak já... Aby musel vylíst tam odsaď. A teď. Pěkně. A jako jak to, že to zase nic nedělá? To jako chceš říct, a jo? Že chvilku to vypadalo, že mu to nic neudělalo. Jo, hasu. Tak. Do boudy by přibyl další tenhle den, další velik. Když se nedovedou představit, kdyby měl být další Great One Buvol. Co by to muselo být za obrovský monstrum, ty vado. A ten los na té nové mapě, ten bude zajímavý. Great One. Dayton Lost by mě zajímal, jak bude vypadat. Počkej, tam někdo mluvil o nějakým Great One Lodge, nebo co? Ne, měl tam být Great One Lost, tam má být na té mapě. Jo, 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 já myslel jako, že tam mají mít nějakou speciální jako budovu na Great One. Hele, tadyhle je dvojka další. Dvojka, hej, ale tady jich je, ale trojka... Trojka, tamhle další. Jak to, že jich máš tolik, no. Takže zlaťák 124,20, 762 kilo zhruba. Sval pravá plíce, levá lopatka na 149 metrů. No, celkem pěkný. Tak co, že bych si střelil tamhle trojku, ale to je zbytečný. Zase. A zase by se ti to tady mělo trošku odtlakovat, takzvaně 206. Hele, tamhle vidím dalšího, ale nevím, co to je.
Tamhle na kopci jeden a nemůžu ho označit. On stojí zase tak blbě, že ho... Že nemůžu vůbec ho označit. No já to neumím bohužel s tou rukou. Sedmička! Hele, další. Tak já si dám ještě tady tuhle tu jednu. Já už to pomalu tomu devítovýmu. Nebude mu to jo, tak já jsem ho asi blbě trefil, ty varo. Protože mu to vůbec nepadá. No nic, tak jsem ho blbě, tak si aspoň trefím tadyhle tu dvojku, když už nic jinýho. Jsem tu sedmičku nebyl schopný druhou trefit. Je tamhle další 205 metrů, tak ještě ať ti to tady trošku probůvolím, bum. Já tamhle už na to si by měl dojít. Jen tam půl stromy. Tak to vám takhle obloukem ke mně. OK. Já jsem ti to... Wow, ty kráso! Jde na mě čelem! Au, ty... Ty vole, ten mě dal pěkně. Toro, toro. Trojka. Tak co? Tak jdeme doproti. Tak kolik to je? Toho mám... Sakra, tak... Tam slyším, jak tam střílíš. Tak už bys mohl umřít, ale jako... Doufám, že mi tím nastřelbama nevyplašíš ty hlamýho. Konečně zdechl, ty vado. Kamaráde, 6 ran dostal. Trojka, to byla samice, ty vado. Tak to, trošku jsem si tady zastřílel. Vidím, no. No tak... Hele... Jsou tady... máš to tady trochu vyčištěný od těch bůvolů. Jo, děkuji. A zvýšenou šan... A hele, tady mám bronzák, to je ta se mi konečně trefila normálně. Tady ta holka. Dobrý souku. Kolik jich tam ještě je? Hodně. No, tak zastřílím, ne? Nechám ti samozřejmě... A je, měl tady critical hit, tak proč jsem na něho střílel? Tohle je tady critical hit do pytle, proč mu to nepadalo teda? Ach jo. Jo, to je ten, dobrý, ta dvojka. Mambo. To jsi nemusel střílet mimo. Já jsem ho ani neviděl. Nestřílel? Ještě ne, jo. Já ho tady mám nějakých 300 metrů. Kolik? 300 metrů. No to je docela daleko. A kouká jakoby přímo k tobě. Tedy vlastně přímo k němu teď. Varovné volání. Kudu. No tak nic, tak já to budu muset teda jít tím horem, teda tadyhle.
154 až 176 hodnocení. To už jsem 100% diamanta, jestli ho nepodkazím. Máš to ještě mýtickýho, který má 137 až 159. Jo, tak ten mýtický, ten říkám. Já jsem dneska na svojí mapě dostal dva osmičkový zrovna. Jo? No. Ale legendární stále nikde. Jednoho teda legendárního už mám, ale to mám z multiáku, ale tak to nepočítám, to je prostě. Ten kudu, ty varo. Je tady, hele, 8 prasat, hele, tady je. A lev. Lva slyším. Hele, kolik má prase savanový to nej... Nejvíc kilo? No. Já se ti kouknu. Jste okolo 160. Aha, tak tady 97, já jsem myslel, že... Tady mám samce... 150. 150, dobře, já se podívám, jestli tady náhodou není... nějaký... Tady mám samý kolem 70 kil, takže asi ne, dobrý. Tamto jedno má teda 90, no. Kudu malý samice. Tyjo, tady teda je zvířat, tyjo. Hele, 66, 70... Ty, on je teď chvíli soused před tebou. Aha. Jo. Aha, tak já jsem je vyplašil, co? No, tak já jsem... Teď běží hodně k tobě, asi tři běží k tobě. A nevím, doufám, že jsi nevyplašil to tu devítku. No, mám z toho docela obavy, jako jestli, když na mě bude útočit, tak jako... Tady devítku to mám furt. Ou, tu devítku vidím, ano. Jsi viděla? Jo, tady vidím, mám jí označenou. A ještě tam vidím jednu hnědou, ale to bude o ta osmička, počítám. Jo, ta osmička je hnědá, no. Ano. Tu vidím, ale nemůžu ji označit, to stojí blbě. To je jedno, to nevadí, jako mýtická. Hele, tady, hej, tam hledou ještě další. Tam pod tebou, za tebou jsou další dva. Jak je víc. Aha. Sedmička. A mýtická další. Takže dvě osmičky a devítka. Jo, ale to je v jiném stádu trošku. Aha. Prase. Teď mi ještě řekni, že to bude pětka prase a já už neřeknu nic. Toho bych si určitě vzal, kdyby to byla pětka. Já jdu na tady ten kopec, já to jdu, jak kdyby tvým směrem nahoru. Jak jdeš teďka ty, tak já jdu taky, abych je obešel, abych ti to neplašil, víš? Tady ještě jeden buvol. Hele, další 802. Je tady ještě jeden, no. Ta sedmička minimálně tady je. Varovné volání a sakra. Jedno, hodně se vrátí, když tak. Takže kde to je? Jo, to je tady. Aha. Ne, ona je na mě agresivní, ta devítka. Aha, tak kamaráde, tak musíš, bohužel. Teď už musíš. Ne, já jsem na trojnožce, takže já počkám, až půjde ke mně na plíce. Ne, dobrý, už utíká. Už je flint. A máš tu mýtickou, jestli chceš.
Jo, tamhle už ji vidím, ale já je mám všechny docela blbě. Na ně nejsou vevnitř, ty ne? Ne, nejsou, bohužel. Tak jsem tuhle, já mám takový ten part, že na jednu vevnitř tu přijde druhý druh zvířat jiný. No to já taky mám. To už je alert jenom. To je strašnej ta bestie, ty kráso. S rohama. Ale jako ten devítkový legendární na tom Fernandu, to jsou větší. No bestie. Tak viděl sám, jaký měla rohy. To je ta devítka. A utítej ty devítko blubá. Počkej, co to tam jde? Prase jednička, trojka, jednička. A už jsem myslel, že tady chytneme i pětkový prase, ty varu, nevím asi, co bych dělal. Jednička, tyjo, tady je prasat. Jednička, trojka, tyjo, tady jich je, ale tady jich pět. Tak jednička. To 23. Jo, to jsou tady tyhle ty sušinky. Jediná je tady ta trojka, no. Tadle, ta je jediná tak jako. No oni už, já vidím tamhle jedno, jeden kousek je asi jeden, ale. Hele, tamhle jsou další bůvoli, tam je mýtická osmička. No to je ona, to jsem ti říkal. A tamhle byla ještě jedna. Jsem viděl, mám takový pocit. Ještě tamhle vzadu, zatím a ještě jedno. Tamhle je sedmička, ještě jedno. Ale tu osmičku tu nebudu teďka střílet, protože to nemá smysl teď, protože by to jedině je. Wow. Ty krás. Šestka. Oni přijdou. Tak to je lov na bůvoli. Těch tady je, ty krás. No a přijde ta devítka možná. Ještě, když nebudeme dělat blbosti. Když to přetočíme čas. Při nejhorším. Tam je ta mýtická. Stop, hele, tady ta mýtická má 150 max. To není do diamanta. Tady jich je, ty krás. Čekaj, já se mrknu. Jo, 151, aha, 151, 3 je diamant. A tady ta osa. A ta legendární měla 154 až 176. 154 176. No tak to bude diamant, no. Tyjo, 118 až 141, tady ta sedmička, to je taky docela dobrý čís. Uva. Moc. Ještě zavábíme. Ty sem.
mám takový pocit, že jsem tamhle viděl ten zadek ještě tady. Tady na jeho východ. Tady jsem viděl taky kus zadku ještě buvolího. Jestli náhodou. Tamhle osmička další. Je úplně to stejná. Ale tam má 159, ale... Tam má člověče 159, ta mýtická, a 151 je diamant. Takže tam další jako možnost, ale diamant to nebude, to je mi jasný. Ale, hele, 137 až 159, no. Já bych tak typoval, že tak 145 by to možná mohlo tak být. Protože když se pojám tamhle na tu druhou. Tamhle tu. Počkej. Tak tam má 128 až 150, tam má trochu míň. By mohla přijít ta devítka. Ona tam někde je, ale jde o to, že... Hele, tamhle něco vidím. Teďka, asi 160 metrů ode mě je tam kus buvolího zadku. A jaký je to směr, nebo? No, jeho východ to mám, ale ten zadek už teďka zmizel za stromem. A za tím za brdéček. Ale je tam zadek, já ho vidím, ještě teď ho vidím. Trošku. Hele, tamhle. Ale nevím, co to je, protože se ten buvolíček neukáže z profilu, takže já to nepoznám. Cože co? Počkej! Já půjdu tady na druhý posled. Moment! Tamhle vzadu je ten... Já tadyhle kousek obloukem, já to obejdu tady takhle, abych to až moc zbytečně neplašil. Ty varo, to je. Sakra, kde jsem ten kus toho zadku viděl? Já jdu jiným směrem. Musíš mi akorát prostě označovat, ať vím, kde jsou. Já tam něco vidím v tom v lese. Kterým směrem? Východ. No, to je ten zadek, jak jsem říkal tady, jak jsem právě říkal. Já budu muset je nějak nadehnat. Já ti je budu muset asi pravděpodobně nadehnat, aby vyběhli proti tobě. Jo, tady jsou kuďáci, aha. Jo. No
Mám tady jednoho toho. Do prdele. Já jsem se lekl. Tady přede mnou je buvol a já nevím. Zavrčel, já se mám spadnout ze židle, ty vado. Tak to jo. Já si vemu radši pušku, ty vado, raději. Kdyby náhodou to byla ta devítka, vy vyběhl na mě, tak se nezlob, že jsem pod ní vystřelil, protože... Protože prostě bohužel, no, vyběhne proti mně, tak... Já to udělám takhle, já jdu přetočit čas zpátky. Na začátek ty zóny. OK. Počkej. Tak já tam jdu teda tím pádem taky. Fuj. Já teď půjdeš teda teď asi se mnou, ne? Já to už se svou kudy chodím já. Ano, přesně tak, tentokrát půjdu s tebou, protože... Protože to fakt nemá smysl. Kdyby tady nebyly tady ty dvě sedmičky, které jsem tady dostal, a nerozběhla se proti mě ta trojka, tak... No, dneska je to teda dobrodružo, koukám. Naháníme buvoly. Takže jsou tam dvě osmičky, to je hezký. Hele, prasata. Ale to budou tady ty jedničky, jak jsme tam to patrně asi. Jsi zablklej, tak jsi tak napnutý, jo. Máš strach, že toho legendárního nedostaneš? O jo. Ale prosím tě, ale tady jsou stopy. Tady je jeden buvol. Samice. 360 až 507. To bude ta trojka, ten kudu. Tady jsem teda střelil ty... Hele, tady je čtyřka! 153! 141 až 153! Buvol! Buvol! Já vím, dvojka. A tak co mám dělat? Mám jí... Ale nevšímej ty, on... Ona nestřílej, když tak. No jo, ale ona je agresivní. Ej, no, ona nebude agresivní za chvíli. Takže tam byli ty kuďáci, hele, čtyřka tam byla, 153, hele, kolik má ten diamant? 51. A tam byl, a ten měl 153, tak nebyl to náhodou ten kuďák, který ho smyslel? To měl jeden 158. Tady ten to měl 153, no tak to bychom mohli taky ještě zkusit. Ale to bude asi zlaťák. 141 až 153 měl. Hej, ty varo, ale ta buvolí kráska tady, jako ta tady pořád otravuje. Hej, ona jde ale po mně. Ne, počkej, já to vyslyším, pomím. Už utíká, no, neutíká. No nic, tak já budu muset zastřelit, no, tak já to nemůžu, no, když je blbá.
Ještě nestřílej, já půjdu na blízko. A jsem mrtvej. Dobro. Začalo to vzít do kebule. No tak aspoň jsem, já jsem měl stejně ještě stejně jsem měl ještě, byl načatej tam od toho prvního. Prej nechýbí, to jsem. To jsem mi měl střelit už dávno. Ty vole. Samice, ty vole. A ten kuďák by nebyl špatný, jako. Pěkný. Já se ani nepamatuju, kde, kam ty kuďáci zmizeli. Mají tady zónu vůbec, ty kuďáci, teď nevím. Prase savanové tady má zónu. A buvol. Zajíc křoviny. Oni tady nebyli na zóně, ty varo. Ty kuďáci, sakra, to mě mrzí. Jsem si myslel, že jsme mohli počkat na ně si tady. Ale nejprve chci vidět, nebo chci se organizovat, nebo chci být součástí organizování toho slovu na toho buvola, protože... Aha. To je samice. Ale jako další kuďák. Tady je zrovna blbá krajina na to lovení toho, těch kuďáků. Tady je samej strom, keř. Spíš nízký strom. Tady tím naším směrem, co teďka jdeme, ještě tady jsou stopy od samice buvolí. Já to teď běží přede mnou. A. Sval. Tady něco běží. Mám ten legendární buvol, tamhle je. Ten legendární buvol, já ho vidím. Je kousek ode mě? Tam. Tamhle utíká 300 metrů. Úplně bokem je. Tady jak je ten osamocený strom na tým kopci nahoře. Tak on běžel tam dolů, jak kdyby dolů. No jak běží tady ta trojka, tak on běžel jejím směrem. To znamená tam, úplně na bok. Ty jdeš blbě, ale. Hele, víš o tom, že jdeš špatně? Mně to jedno, já to najdu potom, když to... Já jsem myslel jako, že ho chceš ulovit. To jo, ale já ho obcházím. Obcházíš. Obcházíš jeho. Celkem úžasným způsobem teda. Musím mu uznat teda.
Co? Že ho obcházíš teda docela úžasným způsobem, místo toho, aby on... Tady na tenhle ten kopec jsem nemyslel, ten kopec byl tamhle na boku, tamhle ten, tam kam se dívám já, na severovýchodě, tady ten kopec, jak je tady ten osamělej strom, tak tam jsem ho viděl, tady ty jdeš úplně špatně. Jedničková lvice. Jedničková lvice. A je tady i kuďák. Samice. Kam furt utíkáš? Hele, kam pořád utíkáš? Hledám. A co? Bůvola. Ale... Ta, je to na opačnou stranu, ten bůvol je na druhé straně. Na jihovýchodě, říkám. Takže takhle. Ti řeknu, kde jsem ho viděl. Počkej, jestli tady mám teda ještě ty stopy, nebo jestli tady mám ještě furt tu. Já jsem ho viděl někde tady. Je tam. Tady ne, tady ti říkám celou tu dobu, že jdeš blbě. On utíkal, jak tam utíkala ta trojka. Jak jsem ji měl označenou, tak ona utíkala podél tady tohle, podél toho kopce a ten bůvol, ta devítka běžela dolů z toho kopce, tam na druhou stranu. Mám tady tu trojku, vidím tady trojkovou samici a ještě tady něco vidím. Teď se mi to ztratilo samozřejmě. Něco jsem tady viděl. Jedničkový prase. Trojka, tady je akorát jediná. To jsou ty, to je těch pět prasa, který jsme viděli. Hele. Trojka běží úplně blbě. Ten legendární běžel po tým svahu až za tím kopcem, za tam dál. Na severovýchod právě, že. Tady ještě jsi moc brzo. Toto je ta samice, která tady nás měla zmást. Ta druhá běžela někam úplně jinam. Těžko říct, kam on mezi tím doběhl. Když si najdeš stopy, tak ho asi najdeš. Tady je samice, tak tuto ne. Dobrý, mám já. To je ta samice, která běžela za ním. Dobrý, mám ho. Tak si ho střel. Ne, nestřelím, protože zase utíká.
No tak ale to musíš reagovat rychle, ale to nemůžeš No, jako. já jsem tady měl strom, takže jsem ho vidět nemohl. A tak když jsem měl označenýho. Tamhle je další trojka. Ježíš, tamhle je prasat. Ty kráso, tamhle jsou prasata vzadu. Trojka, jednička, trojka, jednička, jednička. Tak nic. A už se vrací. To se vracel jenom ta trojka a ta dvojka, ale ta devítka utekla pryč. Tady je ho, jo, tady ho mám. No teď bys ho trefit mohl. Tak Doufám. čekej, tak tomu pal, to máš být připravený. Jo, počtu. Dobrý teď. Ne, to ne. Ne, tak teďka ne, no, tak teď zrovna ne. Dobrý, 190 metrů. Zrovna se rozeběhne. No, musíš ve správnou chvilku vystřelit. A teď On se zastaví za stromem. Teď. hezky. Ale dej mu to dolů, dej mu to dolů. Dej mu to dolů. Jo, tak máš ho. Dlouho jsme ho hledali? Nevím, netuším. Je tam, leží. Ale tady ještě trojka a dvojka, ale to ty jsou. Tak nakonec s těma nejubožejšíma Tak nějak. samicema tam se dal na. To já myslel, že víš, jako, že kam on jde. Já jsem celou dobu viděl, že jde sem dolů. Já ne, já jsem právě, když už jsi byl tam na tom kopci, tak ty jsi zrovna řekl, že to je tam, kde jsi viděl ty. Já jsem ho totiž neviděl, jsem viděl jenom trojkovou samici. No, to je ta druhá, která nás měla zmást. Tak tady leží. Tak tady je to celkem jasný, tady nebudu vůbec. Přijď podívat? No, asi jo, jako udělám si fotečku. A půjdeme na toho kuďáka, ty varo, to by mě celkem zajímalo. Jestli teda víš, kde je. Ty tady já ho to, já ho seberu a potom, ale nebudu ho ještě potvrzovat, dobrý diamant 162 50. Tak máš diamantovýho buvola, tak teď už konečně tohle. Takže kdyby se tady objevil někdy nějaký jiný, tak ten je můj. Jo. Ne, si dělám srandu. Zkusím si ho ulovit na svojí mapě, ty varo. Hele, varovné, tady jsou kuďáci, ty varo. Tak. Oh, to je obluda. Ty kráso. Řekni, až budeš mít fotku. Otoč, no ty se vlastně nemůžeš otočit, ty stojíš skrz něj, víš. Tak počkej, jak já ho vyfotím takhle, aspoň. Péčko. Mám, dobrý. Tak. Tak já si jdu tadyhle podívat. Hele, kuďák, 77 až 91, to bude 4. Mám tady stopy, tak já se půjdu podívat po nich. To je ten samec,
by potřebovalo, já ho potřebuju vyhnat tady toho kuďáka na nějakou otevřenou frajplac, abych se podíval, co to je. A pak ho teprve až trefit. To nemá cenu. To on tady chodí jak... Varovné bušení zase. Odkud to zase šlo ten zvuk, já jsem to zase... Já jsem úplně tady v těch... Jo. Jo, tady on běžel, dobrý, počkej, mám ty stopy. Cval. Nechápu, proč najednou, proč ten chudu se prostě drží tady v těch křovinách. Jak já mám tady... Kuďák. Tady se přede mnou bagnul do stromu. Tady je to maximální váha. Jsem dostal maximální váhu. No, vidíš. Tady potřebuju vymotat z té spletí tady těch. Varovné volání. Tady další kuďák, tyjo, já se v tom... To všecko do kopce tady, ten terén. Varovné volání, další ty vado, tady je samej kudu ty vado. A vůbec, počítaj všecko do kopce tady. Tak, je tady nějakej. Ne, není tady žádnej. A se buvol. Já se půjdu kouknout někam jinam. Tady mám zajíce. Ty jsi chtěl toho kuďáka, víš kde, pamatuješ si kde je? Nebyl? Jo, pamatuju. No, musíme zpátky do chajdy. Počkej, se tady totiž na mě řvou kuďáci taky. Já se tady podívám, jestli tady nebudou. Jestli tady neuvidím. Když tak můžeš tam dát ten nácest nějak kam, kde teda by měl být, kde jsi ho viděl teda spíš jo. Tak. Tady takhle někde. Ukaž. Buvoli! Zas na mě. Agresivní, zase si vybrali mě, já už to mám dost. Zase malej zásah. Není normální tohle. Proč si ten buvol vždycky vybere mě, ty vado? Ty vado.
tady proti mě by vyběhlo zase prase. Jo. No. Toto nebylo. Ježíš, jak to, že tady nejsou ty stopy toho prasete, sakra. To je mečkový důvod. Zase? Vajkový prasa. Ale tady dole leží samice nějaká, mrtvej buvol tady leží. Vidím. Nevím čí, že si to bude můj. Já se dojdu tupnout, jsem takhle dolů u jezeru. Já se dopad, či je to ten buvol, ty vole. Hele, 802 až 950. To může být mýtická. Já vím, ale vzhledem tomu, že už jsem, že už jsme tady zabili dvě sedmičky minimálně. Čí je tady tohleto? Toto je moje samozřejmě, ta samice, ty vole. Tak toho kuďáka nevidím nikde. Vidím dvojku akorát. Tak. Já se dopojat tady. Zase cestuješ? Jo. Proč? Hledám ty kuďáky. Jsi věděl, kde je, ne? Jsem ti tam dal na cestňák. Já ho nevidím, ale ten na cestňák nějak. Já tam dám znova. On je totiž za tebou. Jo, tady, aha. Takže fakt to bylo tam na té zóně. Od těch sedm, do těch sedm, no, tak já jsem je potkal tady na té opačné straně, no, tak to byl on asi.
řekl bych, toho, co se... Šaškalové! Co je? Trojková samice antilopy. Trojková samice antilopy, a co? Jsem na ní zácný? No, jako, možná i jo, hele. To jako v tom, tohle teďka smě... Pak koně, tak se pojáme dvojka, jednička, dvojka, čtyřka, 33 až 37, trojka, čtyřka, wow, další, dvojka, ale mám tady jeden možná jeden krásný potenciálně lepší zlaťák. Ne, nebo když je, by člověk měl kliku, tak by to mohl být diamant, ale... Ale je to blbost. To je spíš o štěstí. No, oni zalezli za kopec, tak nic. A přímo rožci, tak se tady pojáme, dvojka, trojka, 291. Čtyřka, 287. Běží ok... No, k tobě, no, tvým směrem běží jou přímo rožci. Tři minimálně. Nějaký dvojky, trojka tam je. A i čtyřku jsem tam viděl. Čtyřka, wow! 35 a 40! Pakuň. 265 až 290? Ne, právě že 240 až 265, tak to asi nebude diamant. To bude jenom... To musí být 290, no. Je mi to jasný. Ale já to taky mám na té mapě právě taky, ale jak to, že má... I při té minimální hmotnosti, nebo při té nižší hmotnosti má přesto tak vysoký score, ty vole. Já to mám trojku, která má 34 až 38. To je docela dobrý. 34 až 30. Hele, jedničkovej pakůň, jedničkovej, toho vidím málo kdy. Ty vole. Jedničkovej pakůň, tak toho, tak to teda to bylo hodně vzácný. Mám tady přímorožce. Trojka. Trojkovou samici 294. A už se vracej, tak já si asi prdnu jednoho toho pakoně, protože... I když nemá 290, tak by mohl být aspoň zlatej. Ale tenhle měl velký rohy, ale... Počkej, kde je? Čtyřka tady je. 33 až 38. Tak další. 35 až 40, no. Ty krávo, ten je... Ty kráso, ale jedničkový pakuň, to je jako hodně velká rarita, ty vado. Já si zkusím tu čtyřku ulovit, já vím, že to diamant nebude, ale... Ale zlaťák. Ale tu jedničku, ty vado, to je jak malinký telátko, ty vado. Ten je fakt viditelně malej.
Tak nic. Jsem ho minul. Teda to bylo naprosto zbytečný tohleto. Už se vás vracej. Přímo rožec. Ta čtyřka tady toho, co jsem tak blbě trefil. A zase jde přímo ke mně čelem, ty vado, místo toho, aby... Tak, mám oba dva. I toho malýho, i toho velkýho. Co jsi nic neříkáš? Já se tady soustředím. A co je, co se děje? Je tam zase něco, že jo? No, mám tady... Hledám tady toho patuně, který měl 39. Ale nevím, já to nemůžu ho najít už. A měl 290? Hm. Aha, no, tak to by mohl být diamant. No. Měl pořádný rohy? O, ne. No, tak... Že on mi tady lév teď. Zlaťák, 36,20. Čtyřka, 259 kilo. 36,20 a je to na 113 metrů. Tmavě šedej. Šaškal. Já tady jdu, se toutnu na jednu chajdu. A já jsem viděl dalších pět šaškalů tam nahoře, jak jsem byl. Pět jich bylo. Byla tam čtyřka, myslím, dvojka, trojka. Ale mýtický tam nebyl. Ten, kterýho jsem trefil včera. Já. Mimo záznam teda. Takže ty si myslíš, že jsi ho ztratil, toho pakoně? No teď jo, už já jsem totiž tady šel jinam. 10 až 12 kilo je tady ten šaškal.
Ty nejseš evidentně... Ty krá... Čtyřka! 271 až 312! Ty kráso! Přímorožec. Ten má rohy, ty vado. Mys něco viděl. Čtyřka, 246 až 287. No tenhle ten, to je, je to samec, ale... Jako má málo, no, ale jako velký rohy má, má krásný. Fakt. Tamhle přidávají další... Další čtyřka. Hele, šaškal šestka. Tyjo, ty těch tady máš, těch přímorožců a pěkné jich docela. 254, 295. No moc hezký. Já si vemu asi... Já si vemu asi toho ležícího. Na 200 metrů. 271 až 312. Má krásný to, ty rohy. Já kolik metrů to mám? Ne, no, tak teď dobrý. Zmetek mi tam vleze zrovna jiný. Tak nic, tak to bylo úplně vedle. Ten čtyřkovej pakuň, 31 až 35. Aha, to je málo. Tohle byla další moje rána, kterou jsem minul, teda. To se zase nasmějou všichni. Jo, on je tady, 312. Teď jsem ho trefil. Jo, teď jsem ho trefil. Teď to byl double. Teď jsem trefil dva, teda nelehli na místě, ale... Ani šaškál, tak to byla šestka, to mohl být zlaťák. To už to budeme dlouhý video mít, ne? No, hele, já jsem zase si bohužel nezastavil stopky. Už teďka běží premiéra toho, první, toho druhého dílu. Teď v tuhle tu dobu zrovna, ale... Já jsem se bohužel nepodíval na tohle, na... Že říkám, nemáme nastavený stopky. A to nevadí, já... Já si ještě vemu tadyhle... Asi nejspíš tady, ten, tady ty poslední dva úlovky. Pojďme si, co tady ještě máš. No a... Při nejhorším... A čtyřka další, ty vado. Další čtyřka, 318, pěkně. Tak si střelím ještě tady tuhletu. Jo, ty tady těch přímorožců máš strašný spousty, ty vado. Já úplně... Jo, tady... Ty kráso, další, 254, 295, ty vado, to je strašný. Kolem 300, člověče, to tady máš všechno. Samá čtverka, člověče, hodně čtyřek tady máš.
Teď jsem střelil dvě. Tak 305,9 měl ten samec, ty vado. Na 292 metrů to bylo. Na 292 metrů měl 225,78 kilo, 305,9, ale to gold. A měl z ohledu zásahu sval levá plíce žaludek játra. A ještě tady mám jednoho trefenýho teď. Ježiš, tady další přede mnou utíká. Já mám tady takový tušení, že tady leží nějaký zlatý ten. Je tady leží. Jo, je to pravda. Někdo tady trefil tu antilopu, tady máš. Jo, za to možná budu já, protože jsem ji nenašel. Bronzová byla dvojka a byla to světle hnědá. A tak aspoň ukážu už na kameru, no. Byla 169 metrů, byla trefená. A zlaťák 285,20. 151 metrů. Měl 217 kilo a byl zásah sval pravá plíce játra. Docela dobrý. Ale hřvali tady na mě ty šaškalové. Další antilopa je tady mrtvá. Hej, co jsi tady dělal? Bronzová. Trojka. Sval, levá kost, vřetení a loketní. Prostě jak jsi to střílel? Trojka 85,50 měla, no. Samec to byl, ale. No jestli si ho chceš, jestli je to nějaká vysoká úroveň, tak to se na něho zkus podívat, co to je zač. A mohli bychom pomalu končit. To můžeš dokončit, ale stejno, nevidím to. Co... Nevidíš? Ale tady je to vysoká tráva. Aha. Takže tak. Takže, přátelé, tohle to byla třetí část našeho lovu po Africe, nebo v Africe. Doufám, že se vám video líbilo, ačkoliv možná bylo ze začátku takový trošku možná, řekl bych, zmatený ohledně toho buvola, toho legendárního, který vlastně víceméně Mlok nemohl ho najít z začátku, ačkoliv jsem mu ukazoval. Hele, 34 až 38, nehledal z náhodou tohle. Toho pakoně tamhle. Tady jsou další, počky. Tak ještě se teda rychle pojám. Jedničkovej zase další, ty vado. Čtyřka, no. Ale nemá maximální váhu, bohužel. No, další jednička. Dobrý. Takže doufám, že se vám video líbilo. Budeme rádi. Tentokrát to řeknu za nás oba. Budeme rádi za každý like, odběr a sdílení. No a budeme se těšit u dalšího dílu ze série s Mlokem kolem světa. Mějte se fanfárově a čau. Ahoj.